Důležitý element víkendu bylo taky vedro. Dá se říct první letošní vedro. A v tom vašem zápase Daniel Kestl musel střídat po 25 minutách. Od vás vlastně nedohrál David Zima, že jo, po 45 minutách, po prvním poločase. Cítil jsi to i ty, že to vedro je nepříjemný? Tak musím říct, že to ten první zápas, to první vedro, kdy je takový počasí, tak je vždycky nepříjemný, než si to tělo zvykne. Ale myslím si, že už to bude dál jenom lepší a lepší. A myslím, že Zimič to neměl úplně z toho vedra, měl nějaký problémy už předtím. A bylo to jenom, že se tak rozhodli trenéři, takže to nebylo určitě skrz vedro. No u něj bych to chápal, když se jmenuje Zima, že jo? No to je jasný. Je bylo vedro jak svině, já jsem sekal zahradu a taky jsem to nechal. Jako, to nejde vydržet 90 minut. Ne, ale Matěj, ty to máš taky tak, že jako když přijde to první vedro v roce, tak je to nepříjemný a pak, když je třeba o 10 stupňů víc, bojují ty 35, už si na to tělo líp zvyká, jako, nebo ne? Po té zimě je to horší. Jako. No, u nás je to trošku jinak. My máme vedro furt, protože pokud jsme v zimě v klubech a v sálech, tak tam je vedro. Vedro. Ano. A pak, když je léto a je vedro, tak my jdeme ven na open air koncerty a festivaly, kde je vedro. Takže my jsme vlastně neustále v sauně, ale nám to nevadí. Akorát jsme začali už dělat takovou jako zásadní chybu, že třeba na léto jsme si připravili kostýmy, že jsme byli převlečený jako neandrtálci v kůžích. Aha. Což znamená, že když je venku 35, tak tobě v tu chvíli ještě 50 jako stupňů. A dovnitř do těch klubů radši něco volnějšího, prostě trošku tomu přizpůsobujeme ty showdrezy. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2TV Sport.